Dvoudenní festival pohádek, her a soutěží, který každoročně pořádá Českotřebovská městská knihovna, vyvrcholil v sobotních odpoledních hodinách v parku Javorka. Ten byl po celé odpoledne v obležení malých dětí. Slunečné počasí přilákalo na tento již čtvrtý ročník mnoho velkých i malých příznivců pohádkových her, soutěží a zábavy. Pro dospělé bylo připraveno bohaté občerstvení, pro děti spousta zajímavých příležitostí, jak oslavit blížící se den dětí. Letos jsme zahájili pohádku pro nejmenší Ham Ham, Velký hlad já mám. Zahrálo nám ji divadelko z Pytlíčku z Prahy, kteří k nám jezdí již tradičně. Novinkou letos bylo představení ze školy Čar a kouzel Harryho Pottera, kteří si připravili i bohatý doprovodní program. Pavilon Antonína Benevice se proměnil na jeviště, kde svou pohádku o princezně s dlouhým nosem a hvězdnou pohádku na dobrou noc odehrálo divadelko Koráb z Brna. Malé obecenstvo sledovalo v podání dvou herců fantazii noční oblohy a barevnost dalekých hvězd. Poté již parket patřil taneční škole Šárky Prosové. Tím, že to je akce většinou pro menší děti, tak jsme se sem snažili dát vystoupení nejmenších dětí přípravek. A k tomu jsme to pro zajímavost doplnili street dancem začátečníků, aby si taky zkusili už vystupovat, a disco dancem malých a větších dětí. Mezitím se děti mohly pustit do různých her a soutěží, které byly pro ně připraveny po celém parku. Mnohé se mohly projet na koních či využít projížďku na lodích po rybníčku. Dále děti měly možnost využít i různá stanoviště Harryho Pottera. Nechyběl ani skákací hrad. Čtvrtým rokem také spolupracujeme s občanským sdružením Bakrie, kteří si každoročně připravují různé tvůrčí dílny, výrobu keramiky, pravěkou kuchyni, střelbu z luku, takže ty se těší každoročně velké oblibě. Z jejich dílny pochází i pravěká loďka vydlabaná z kmene stromu. Kdo chtěl, mohl se na chvíli vrátit časem do historie a vyzkoušet si pravěké činnosti či šermířské hry. Je to poznat přece jen jakoby ten kontakt s tou přírodou už jsme víceméně ztratili, ale našli se i tací, kteří jakoby bez problému určili, ale samozřejmě i tací, kteří se absolutně ztratili. O tom, že se tato akce čím dál tím víc těší velké oblibě, svědčilo velké množství návštěvníků. Tak já vzhledem k tomu, že i sám jsem rodič a mám dvě děti, tak jsem strašně ráda, že takové akce tady v České Třebové probíhají. Poslední květnové sobotní odpoledne využilo mnoho dětí a dospělých různým způsobem. Mnohé zůstaly doma, jiné se vydali do parku, kde příjemně prožili krásné odpoledne. Pro OIK TV Edita Šabatová.